Ahoj lidi, zdravím vás Bali a tímto videem bych vás chtěl pozvat na livestreamovou oslavu prvního roku na YouTube, která proběhne 10. listopadu, čas bude ještě upřesněn. A bude o to, že já mám 10. listopadu mám narozeniny, takže budu mít dort. A kousek tohoto dortu bude věnován vám, mým divákům, kteří po celý ten rok sledovali moje videa. A já využiju služby Google Hangout, ještě si teda nacvičím, jak vlastně funguje. A bude o to, že ti, kdo se na ten livestream připojí, tak budou moct oslavit se mnou ten okamžik. A bude o to, že já budu mít teda ten dort a společně na něm sfoukneme svíčku za první rok. Společně s ním taky plánuju jedno překvapení. Některým se bude možná zdát trošku hnusný, ale opravdu bude to taková zábava, takový dárek k oslavě toho prvního roku. A jo, takže 10. listopadu na Google Hangoutu. Pokud přijdete, tak se tam uvidíme. Já se s vámi loučím a budu se těšit. Čau.